Nazdar, psychopati. A máme tady středu a brutální zápletku. Můžeme to tak říct oficiálně? Kterou vám teda řekne Ondros? Co se stalo? Ale úplně se to posralo, neteče tady voda. Tak. Od rána, ale... Spláchneme hlavu bazénu a prdel tak... Studená. A studená taky ne. Počkej, a teplá vám teče? Teplá už jo. Tak, už teče teda teplá. Co? Nám teda taky neteče. Pokoj studená. Nejde spáchnout hajzlost. Nicméně, žena má klasickou zácpu. Ondros, můžeme říct, že chytil? Chytil? Faraona. A vlastně teď konci byl pro prášky, kdy lidi, poslouchejte dobře, za dvě platíčka nebo krabičky, jak to je, dvě balení? Za dvě balení si naúčtovali kolik? 37 doláčů. Jo, takže samozřejmě tady jak můžou vás přechcát, tak vás přechčijou. Je to taková klasika už v Egyptě, co? No a teď vlastně původně jsme se měli stěhovat úplně do jiného hotelu, kdy nám teda delegát nabít asi 5. A nejlepší byl ten Prima Life, což byla taky 5hvězdička. Každopádně teď je další teda varianta, že tady bude pokojíček nebo pokojíčky, kde teče i studená voda. No ale my jsme otevlí samozřejmě Homeless Angie, můžeme to říct oficiálně, že nám stačí teplá a počkáme si... No to pro tebe třeba, já jako... Počkáme si, až poteče studená. Pak vám teda můžu ukázat ještě tu závadu, protože tady rozkopávají prakticky celý hotel. A mají zajímavé to náčiní, kdy vlastně ty trubky třeba spojujou normálně drátkama, kaničkama od bod, blátem. Takže tady, a vlastně vy jste z druhé strany... Je to kousek. Já pokud teče, taky se odstřeluji. Žena samozřejmě to chce taky. Žena to musí mít taky. Co? Ale tak ty máš oficiální zácpu, to znamená, že nebudeš chodit dělat kakýny, ne? Já jsem v klasiku normální a kdyby něco bylo nejhůř, tak samozřejmě lidi dá se použít mozek. Takže zkusíme 920 Beverly Hills. Jinak teda ještě bych fakt si vyjádřil, můžeme udělat nějakou recenzi celkově na hotel, na Wi-Fi a tak dále. Tak a hlavně teda zkusíš vodu, ne? Nejdřív asi. Tak, výhlednost máš kam? Na bazén. Ježišmarja, to máš tady hezčí. To my tě asi vyhodíme. Tak a jdeme zkusit vodu. A ten tvoje pokoj? Ten je kde? Počkej, my chcem, já to chtěm. Počkej, se zbavím, ne? Teče? Teče studená. Zkusí záchod ještě, protože Ondros potřebuje teče. Záchod teď xkrát denně. Teče, vy? Jo. No, teče. Ale my zatím se trváme, protože budeme na pláži, jsou 2 hodiny odpoledne, ne? Nechci se trvat. A ten druhej? Teď si budeme bavit tak, ho? On vzal jeden nebo dva? Dva. A ten druhej ten který? Jste se k vám vidět? No, já bych se to vychcál. Já to zbalím hned. Ale tam se, teď počkej, ale budeme se bavit rozumně zase. Počkej. Co? Na stejném patře? No. Takže bychom se mohli teoreticky navštěvovat v pijatice. A ťukat si na pokoje. Jinak můžeme říct, že Ondros se svojí ženou ráno vstali na východ slunce a mé ženě se to nepovedlo. Ne, já jsem vstala, co jsi říkal, ale jak našli na to, já jsem stál teda až v 6. Tak 920, po druhé. Tak to může bavit, ne? To je úplně stejné. No počkej, teď se nepotřebuji hnutně balit, teď se musím balit. Když nám dá kartičky, tak my se tam můžeme No, přebalíme se hned. No ne, zase s tím vozejčkem, jo? Máš tady výhledos, ukáž. Na bazénov, víš? No, super, no. Jde tam? No, takže co teď? Okay. This and this. Musíme se taky nejdřív přesouvat, kvůli takový pičusovině, kdy vlastně... Já to mám, ne. Já chci takovou na pláž a ne teď se balit. Běž na pláž, já to zbalím. Tak to je zase... To je lidi mega obří akce, mega obří zápletka. Kdy vlastně hlavně šlo o Ondrose, jelikož má oficiálně... Jak se řeknou hemeroidy nějak jakoby lidově? To tak, jinak tady je madrace, takže já se teda normálně na pláž. Já mám bufa.
Mufa, jo, oficiálně o Mufa. Mufa. You a Mufa. Tak jinak ještě k ty Wi-Fi-ně, hele, mám tady, já nevím teď kolik asi videí, asi 7-8. Samozřejmě jedno video nahrávám 2 dny, ať jsem si tady zaplatil jejich vynikající silnou Wi-Fi-nu za 24 doláčů, což mě vůbec nejde o nějaký tyhle ty lováčky, doláčky, ale hlavně o to, že to prostě nejde. Tak co, tak jdem nebo co? No Angie, ne, já to chčím. Nebo já? Angie, já to chčím. Vole. Ty půjdeš koupat se, já to zbalím a přistěji učím. Počkej, já teď tě kouk jenom kvůli. Studený že nám je. Teď momentálně neteče studená voda, když zároveň to aktuálně opravujou svýma náčiníčkama a nástrojíčkama. Co? No, slyšíte, Ondra, samozřejmě, nejenom, že má bufíka, ale i bublifu. No, ale jako, já se koupu v moři. A tak se musíš vysprchovat? To se vysprchuje, když ona jde i vlažná nám udělat. To nevím, či čeho. Takže teďko zase se řeší jenom spláchnutí na WC. Mě teda napadlo, že bych udělal s Ondrosem suchý záchody na pláži a klasicky tam vybírali. Tak viděli jsme na takovém vynikajícím vozíčku. Sledujte to, asi na to ukážu. No. Tady je hotel. Nějakej. Počkej, co tady je? To není hotel, ne? To je mučírna. Tady se mučí jenom je turisti oficiálně. Ty, kteří třeba otravují, že jim neteče voda. Věděl o tom, že tady je ten hotel. Jo, jinak teda, kdybychom se přesouvali, tak ten primalaj, že je odsaď asi 30 kiláků, takže prakticky dnešní den by byl úplně v trapu. Ježiš, tady jsme viděli zlepku. Jo. Jo, tady vlastně boudili holky, kdy byly trošičku vajnosovaným, vajnosovaným stavu. Jinak mě teda aktuálně neustále volá Maruška z krytu, psal jsem SMSku, co tak nutně potřebuje a jestli nevím, že Jirka má novou kočandu, okolo se jedná a tak dále, říká Maruško, jsem odjetej, tak mě se psala, jak potřebovala ještě nějaký tam věci, takže asi nepochopila, že jsem, já jsem jí napsal, že jsem odjetej, takže to úplně nepochopila. Tak, další vlastně mikrobusek, hned bychom mohli hostům vlastně oznámit, že tady v tomto hotelu, můžeme to trošičku udělat poplašnou zprávu, neteče voda vůbec žádná. Čau, kemo. Takže co, Angie, já si myslím, že my jdeme na pláž. Vem si třeba lidé, kteří žijí v Zemljance a mají normálně jenom Zemljanku a mají tam kýblíček a vodu berou dešťovou. Není to úplně teď zbytečný no, se přesouvat. Teď půjdeme... Těžko, ne? Já jsem myslel třeba v Rusku nebo tak. Že třeba i lidé žijí v Zemljance. Já jsem pak chtěl teda udělat takový komplexní recenzi na tento hotel, kdy vlastně tu vodu, to se vyřešilo, to vidíte. Wi-Fi-nu, to jste slyšeli, to je jako mizérie. Co, za hodinu? Jdem se cáka. Tak, budeme teda klasicky... Já jsem možná ochromnout bazén. Mufa, Mufa. Pana Mufa. Takže chcete lidi vidět klasického Mufa v bazénu, kdy tento bazén změní barvu na červeno-černo, když tam ještě hodíš sanku. My jsme původně přemýšleli, že bychom normálně chodili kalitým do bazénu. Hele, já tady ukážu ještě ten... A nebo to můžeme zalejvat ten hajzl tam jako konví. Jo. A jo. To je úplně nejvíc. Hele, kde je ten pruseros? Tamhle. Kde to je? Támhle vpravo? To ještě samozřejmě musíme natočit. A to máte No, kanalo, se to tam opravujou. Mě to si myslím, že by bylo zajímavý a nikdo ještě v životě neviděl takový zajímavý nástroje, co teda k tomu používají. Tak, jinak ještě teda řekneme, že dnes večer jdeme do italské restaurace. Tady do ty. Do který? Ne, tady do ty ne. Tam. Jo, tady do ty jdeme. No a vlastně tam ještě na ten... Ta šíša ne, za tou šíšou je romantická restaurace, kdy vlastně vám tam udělají nějaký ty
mořský plody a něco všechno. Čili my půjdeme sem. Jo. Ale to si musíte lidi zaplatit, což stojí kolik? 33? Tady ne, tady to máme stejně. Jo, takže lidi tady sledujte. A italská. Jo, takže. Což je vlastně za pobyt, si můžete vybrat arabskou nebo italskou. Jedno žrádlo zdarma. Kde to má ten výkopos? Co? Bylo by dobrý třeba, kdyby si tam, já nevím, teďko něco začal stříkat obrovský voda až... Kam jdeš? Jo, já potřebuji mít brutální záběrosy. Jinak samozřejmě i zahradníci, tady můžeme projít tímhle, vnitřkem. Zahradníci samozřejmě jsou nešťastní, jelikož nemůžou zavlažovat své rostlinky. No a vlastně pak jim to dají úhradě. Tak, co je to tady? Za vozejk. Zmrzlina. Tak jak můžeme říct, ten program stojí klasicky za hovno. Můžeme to také říct oficiálně? Tak, program tady lidi stojí za hovno. Takže to je další recenze. Žrádlo můžeme jakoby zatím asi v klidu, viď? Až teda na tu ságorečku, což nevíme, jestli je ze žrádla, nebo jestli nejde z ledu, anebo jestli to není z těch 80 porcí, co si vlastně každý den dává Ondros. Tak, počkej, já se jim přiblížím. Co to je za různý, nebo zvláštní to pazmu? Jak teď můžeme přiblížit teda trošičku, jak to tady voní? Anži, pojď se tam taky, chci se tam podívat? Počkej na mě, Anži. Jak to jde? Co? Můžeš se to natočit, Kemo? No, problém. Co? Je tady problém? A bude water? Now? Bude water? Aha. Jo, prasklo to. Kaput tam, jo? Kaput. Jo. OK, tak jo. Rabotajte, chlapi, spravte to. Takže jste to viděli, je tam klasická... No, radši mě samozřejmě, víte co, prasklá. Potrubí, neboli rouros. No a zatím to vypadá, nevím na jak dlouho, ale mají to tam rozdělený, tu hadici nebo to potrubí. No a nevím. Na hnědáka je to tam samozřejmě klasicky, jinak byli trošičku nevrlí, že si jedu natáčet. Jo, takže velký co? No ty vole, to je jako samozřejmě, tak tyto závady se stávají i v České republice, to není jenom Egypt. No počkej, za hodinu ne? Tady přijede. No takže lidi, zápletkost vlastně vrcholí, že i žena se rozhodla. Ondros teda můžeme ukázat 202, 20, no to je jedno. A my jsme hnedka vedle. 2000-001. Co? A my máme... A jo. Takže Anži, poslední rozhodnutí za mě. Pokud bychom mohli hlasovat jako ve sněmovně, tak já bych hlasoval, že zůstáváme, setrváváme v pokoji. Ještě teda lidi naposled zkusíme, což vlastně ani zkoušet nemusíme, protože když jste viděli to potrubí, rozpojené, co? Takže jako, no jinak tady se přemysťují takovýma menšíma vozítkama. Takže lidi, vidíte to? Největším pařeništi, my se teď budeme přesouvatí. Jo, jinak teda lidi, co je velice zajímavý, sledujte to, vlastně od začátku jsme sem přijeli, tady vedle prosakuje nějaká voda. Ale jak je to možné? Jinak tento výhled na levou stranu je docela na hovno, aby jsme to řekli oficiálně, ale že ta voda nevyschne. Jestli tam je taky praskla nějaké potrubí a vlastně ta voda teče non-stopéro, těžko říct. Kdyby byl třeba v tomto hotelu, tak možná viděl tu vodu, anebo pokud už ta voda tam nebyla, tak samozřejmě je možné, že teprve tam ta voda přitekla a pršelo. No nic. Takže ale poslední pokus. Anži, nám to jde splachovat.
No takže co? Momentálně žena samozřejmě už je připravená a jdeme se balit. Takže vám možná ještě ukážu závěrečný paneček, můžeme říct vítězný, protože žena mě přehlasovala, to znamená, že momentálně má z toho prasečí radost a ukáže vám, ukáž vítězný taneček. Oni chtějí vidět vítězný taneček. Takže lidi, viděli jste to? To byl takzvaný vítězný taneček, kdy vlastně naše, mělo by to být právo ženy a muže v rodině, na 50%, jo, to vlastně jak máte přítel na telefonu, nebo 50-50. A u nás to je lidi, víte jak? Kolik procent? U nás to je jakoby normálně, jako už je. 100:0! To znamená, já mám tu obrovitánskou prasečí nulo! Takže se mějte a my se jdeme přesouvat a my klasicky! To je hned, lasko. Já už se zbalím vlastně. A už si zlibudovaný ten kufr to bálí. Ještě máme zítra, čtvrtek celý den. A vlastně v pátek v 10 nebo v 11 hodin pojedeme na letiště. Už to nebudu zbalovat, vy. Co? Takže dvakrát balení, dvakrát rozbalování a dvakrát samozřejmě. Já právě už to nechám, nechám se jenom ty věci, co potřebuju. Čiči, vole. No, takže se mějte, vole, a podlaho sem. Je bingos. Takže lidi, jsme zbalení. Ač tady já můžu říct, že jsem se snažil chvíličku malinko sabotovat stěhovačku. Každopádně jsem neuspěl, jelikož můžeme říct, že žena použila právo silnějšího. Co? Nevím co. Jinak lidi, chtěl bych vám ukázat takovou specialitku a velice záhadnou to skvrnu, neboli obrovitánský megaloidní flek, a je to smradlavý nafta. Tato nafta tady je bylitá vlastně od začátku pobytu a nevím, co to tady vůbec má být, proč to tento smradlavý naftoidní flek, vidíte, jak je veliký. Hello. A co je tady to za naftu bylitou, Kimo, co to je za nafta? A proč, why nafta, why? Proč tady nafta? Tady je to nafta. Yes. No. A why? Petrol. To tady lejete po zemi, jo? Yeah. Jo, ok. Tak jste to slyšeli. Je to takzvaný petrol, nafta, ale je to tam klasicky po zemi. Žena mě samozřejmě utekla, protože trošičku je nevrlá, jelikož opakuji, neviděl jsem úplně problém v tom, že jo, vám neteče ani tady sprcha. Sledujte to. Takže tady taky hovno. V tom, že vlastně kvůli jenom sranci se budeme stěhovat. No, přišlo mi to za mě trošičku zbytečné, když samozřejmě se pohybují s herci. No a myslíte si, že někdo z herců by řešil vůbec nějaký záchodost? Tam si myslím, že vlastně by se vyprazňovali klasicky do moře. Tak, jinak máme momentálně máme lidi 3 hodiny. No a zhruba za hodinu máme teda jít na recepci, kdy nás teda převezou do svých pokojíčků, tam se vezmeme kufry a budeme se přemisťovat. Jinak vám aspoň teda ukážu leštivé záběrečky, trošičku, možná i ženy, která půjde doufám do moře. Hele, takzvaná skrytá kamera. Pardon. Já jsem si vás splet, sorry. Jo, já jsem si vás splet, sorry. Kurňa, chtěl vás skrytou kameru a... Já jsem si splet, lidi. Kurňa, chtěl vás skrytou kameru, já jsem si tě normálně splet s tou paní. A šel jsem potichu, ještě jsem na... tu skrytou kameru. Tak, a teďko nám vlastně ukáže, online natáčíme, Léňu, jak chodí do moře, nebo vstup, což je docela zajímavý, protože ona vlastně nejdřív udělá kotou s výskokem a potom se pomaličku přemisťuje plíživými takovými pohyby do moře. Takže můžeš jít do toho? Anže pojď taky do toho. Mě teda ve finále jsme se přemístili, až jsem to trošičku sabotoval. Ale prosím, by tady musela říct, vidíš. Co? No tady paní klasicky, což to má být, na drzovku, no. Bez ničeho nám tady... Jste brala lehátko, co? A kde jsi našel tu plovinu?
svoji banku. Já mám tady úplně plnou, kdybyste někdo chtěl. Já si taky brusu nabít. Tady můžeš taky jako 60. Tak, sledujte to žena, striptýzek. Trošku se vypni a zatáhni červo. A pojď do vody. Uděláme online. Nejdu do vody teď. Proč nejdeš? A kdy půjdeš? Kdy půjdeš? Za chvíli. Ty jsi u moře. Tohle jste před tebou. Ty jsi jak Meissner. Tohle to je moře. Tomu se říká moře Meissner. To není jezero? Ne, to je normálně... Já jsem se vzal, že to je jezero právě. Taky jsi, ty jsi to myslel? No tak ty jsi druhý Meissner. To, jako, to jsme všichni viděli. Anži, pojď. No já jdu samozřejmě, klasicky. Tak, ještě vám ukážu aspoň moře. Což zase moře je čistonký, ale náš snorkeling, neboli korály, to jsou vlastně jen tady vpravo, někde vzadu. No a víceméně tady to je vyžraný, tady je prd. Jo, tady jsou pár rybiček. Žino, pojď do vody. Když jsem se přestěhoval kvůli tobě, tak pojď do vody. Anži. Anži, pojď do vody, my udělám hroznou ostudu. Anži, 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 skandujte taky všichni. Vidíte to, lidi? Nemám to vůbec jednoduché. A vytáhnout tu moji ženu do vody, když se jí nechce, je nadlidské síly. Anži, pojď. Já jsem se přestěhoval, tak ty pojď do vody. Co? Tak, teď uvidíte, jak je moje žena oficiálně zlá. Ale tak. Já prostě nechci, chápete, já nechci do vody, ale mě nutí do vody. No pokračuj. No co? Tak jako nechce se mi, tak nejdu, že jo? Jsem svoje pravna, nebo ne? Paj lampo! Na, tak půjď do vody. Nejdu, nech. Ona po mě neudělá ani to, že by tady šla klasicky se mnou do vody. Tak, uděláme nějaký recenze tady ještě na hotel? Já myslím, že to stačí. Chceš nějakou recenzi hodit ještě, Leňo? A tak mi to tady líbí. Leňo, chceš nějakou recenzi? Hodit recenzi. Radši ani ne. Takhle, uděláme. Doporučuješ lidem, oficiálním lidem, aby se měli? Já jo, já se líbí. Kdyby tady neplavali hovna, tak asi jo. Tak, kdyby tady neplavali hovna, tak, Ondros? Jo, no to je dobré. Já to zrušuju vysílání. Tak, žena? Mně se tady líbí, no tak jako. Jenom, že je problém s tou vodou, no docela nejaště. A ty hovna, to je trošičku jakoby... Na hovno. Takže bingos. Čau.